Ne, ne, Valerie, nedělej to! Vykřikl jsem a ona po mně vystřelila znovu. Je podvečer 3. června 1968 a jsme v kanceláři proslulého newyorského centra moderního umění Factory, kde se nejen tvořilo, ale na nikdy nekončící večírky tam docházeli ti nejznámější umělci své doby. Na podlaze leží jeho zakladatel Andy Warhol. Střílí na něj členka společnosti na likvidaci mužů, radikální feministka a duševně nemocná žena Valerie Solanasová. Warhol ji znal jen málo. Jednou mu do Factory přinesla scénář pro svůj film a když ho prý někam založil, protože se mu nelíbil jeho příliš pornografický námět, začala po něm požadovat peníze. Dal jí $25 a obsadili do svého filmu I Am Man, Já muž. Už tehdy ho varovali, že je to nebezpečná fanatička. Po mnohahodinové operaci lékaři prohlásili, že Warhol přežil jen zázrakem. Odteď už bude muset napořád nosit korzet na hrudníku, ale to je jen maličkost proti tomu, co tento traumatický zážitek udělá s jeho psychikou. Andy, který byl introvert odjakživa, se teď úplně zamkne do svého světa. Factory zavře a většinu času bude trávit v bytě na Manhattanu s nejdůležitější ženou svého života, maminkou Julie. Julia Justina Warholová porodila svého třetího syna Andrewa nejspíš 6. srpna 1928 v americkém Pittsburghu. Datum narození ale úplně jisté není. Andy totiž o svém věku většinu života mlžil. Julia žila tou dobou v Americe už 7. rokem, její manžel Andrej ještě o dalších 9 let déle. Warholovi pocházeli ze severovýchodního Slovenska, které tou dobou patřilo pod Rakousko-Uhersko. Z vesničky Miková, kousek od hranic s Polskem. Patřili k rusínské menšině, což je východoslovanské etnikum, které má svůj specifický jazyk podobný ukrajinštině, ale nemá svou vlast. A takže je rozeseté na území Slovenska, Polska, Ukrajiny a Maďarska. Všudy přítomná bída přinutila Andreje Warholu, aby se pokusil hledat štěstí za oceánem. Do Ameriky přicestoval v roce 1912 a tvrdě tam pracoval jako horník v uhelných dolech. Celých 9 let trvalo, než začal vydělávat dost na to, aby za ním mohla přijet i jeho manželka. Na Slovensku jim mezitím zemřela jediná dcera a Julia Warholová se tedy na dalekou cestu lodí přes oceán vydala sama. V Americe se jim pak narodili synové. Nejdřív Pavel, neboli Paul, prostřední Jan, tedy John, a konečně nejmladší Andrej, Andrew, pojmenovaný po tatínkovi. I příjmení rodiče sobě i klukům trochu poameričtili. Z Warholy se stal Warhola. Doma ale mluvili výhradně rusínsky, angličtinu se Andy naučil až ve škole. Pro spolužáky byl Andy trochu divné dítě. Měl skoro průhlednou pleť a vlas i oči téměř jako albín. Mluvil špatně anglicky, byl často nemocný a taky hodně útlocitný. Když se do něho spolužáci ve škole opakovaně strefovali kvůli jeho vzhledu a introvertní povaze, ochořel nervovou nemocí, které se říká tanec svatého Víta a projevuje se náhlými škubavými pohyby. 3 roky během dospívání ho tahle nemoc trápila, ale pak naštěstí z ničeho nic odešla. Otec i matka viděli v nejmladším synovi studijní vlohy a tak, i když byli chudí, spořili na jeho vzdělání. Táta Andrej se však nedožil ani jeho přechodu na střední školu. Tragicky zemřel při automobilové nehodě, když bylo Andy mu 13 let. Na střední vyhrál Andy prestižní Scholastic Art and Writing Awards, což je soutěž, která oceňuje talentované mladé umělce a spisovatele z celých Spojených států. Jeho nadání mu otevřelo dveře na Carnegie Institute of Technology, kde studoval komerční umění. Vydávali tam časopis Kano a Andy se stal jeho uměleckým ředitelem. Obálka a celostránková ilustrace z roku 1948 jsou jeho prvními publikovanými uměleckými díly. V roce 1949 pak studia dokončil a ještě v témže roce se stěhoval do New Yorku. První Andyho pracovní zakázka v nové roli reklamního umělce byla nakreslit boty pro časopis Glamour. Obrázek velmi zapůsobil na výrobce obuvy Izraela Millera, který ho v zápětí zaměstnal jako svého návrháře. Byl s ním nadmíru spokojený. Nikdo prý neuměl kreslit boty jako Andy. Jeho tvorba i zvláštní technika, které se říká blotted line, se líbily a brzy mu začali nabízet práci i vydavatelé knih, časopisů a hudebních desek. Zároveň začal Andy své obrazy vystavovat.
Chodil zásadně v černých leviskách 501, nahoře měl nejčastěji bílou košili. Protože mu brzy začaly řídnout vlasy, pořídil si stříbřitě plavou paruku, dokonce několik. K tomu nosil brýle se světlými obroučkami. I přes rostoucí úspěch a popularitu však zůstával skromný. V roce 1962 začal tvořit pomocí techniky sítotisku a donekonečna opakoval svoje oblíbené motivy. Plechovku Campbellovy polévky, portrét Marilyn Monroe, láhev kečupu značky Heinz, krabici od kukuřičních lupínků nebo dolarové bankovky. Sítotisk mu umožňoval tisknout vždy trochu jinak. S jinak silnými konturami, jinak barevně, s většími nebo menšími kontrasty. Zkrátka, i když dělal totéž, každý z obrazů bylo možné považovat za originál. Sklon ke stereotypu a opakování se projevoval i v minimalistické hudbě, kterou měl rád, a později do ní nutil i kapelu Velvet Underground, která vznikla v jeho centru Factory a on jí dělal producenta. Také jeho filmová tvorba byla minimalismem a stereotypy značně ovlivněna. Jak jinak si vysvětlit skoro 5,5 hodiny trvající film Sleep, nezachycující nic jiného než spánek jeho přítele Johna Jorna nebo statické filmy o tom, jak jinému muži stříhají vlasy. Dokud žila, byla jeho spojencem ve stereotypu maminka Julia, která se za Andym přestěhovala do New Yorku a žili společně v jedné domácnosti. Ta byla vůči všemu novému zcela imunní. Nikdy se nenaučila anglicky a když se procházela po Manhattanu, vždycky měla šátek uvázaný pod krkem, takzvaně na babku, jak byla zvyklá ze Slovenska. Andy si od maminky často odskakoval do velkého světa. Od dětství ho fascinovali celebrity a jejich pozlátko a přál si k ním patřit. I proto založil na začátku 60. let svou Factory. Nacházela se na Manhattanu, v 5. patře domu na 47. ulici a fungovala jako ateliér i kulturní a zábavní centrum. Chodili tam výtvarníci, herci, hudebníci, filmaři, celebrity. Kdo nenavštěvoval Factory, jako by nebyl. Přes den zde vznikaly nekonečné série sítotisků, kterým Warhol říkal klonované nástroje na získání peněz a slávy. Pracovali na nich Andyho asistenti a často se stávalo, že u výroby obrazů Andy ani nebyl, jen k ním nakonec připojil svůj podpis. Zkrátka tovární výroba se vším všudy a také základ uměleckého stylu pop art, sériově vyráběného umění pro masy lidí, inspirovaného reklamou a předměty denní potřeby. V noci se ve Factory pařilo. Večírky byly plné hudby, alkoholu, drog i skupinového sexu. Sám Warhol se nerad pouštěl do dlouhých debat a už vůbec se nechtěl nikoho dotýkat, a tak jak si proplouval prostorem a pozoroval, fotil a natáčel. Vlastní milostné vztahy si prožíval soukromně a v ústraní. Byl homosexuál a Amerika byla v té době ještě homofobní. V roce 1968 bylo Warholovi 40, stal se celebritou, jak si přál. Jeho obrazy se prodávaly v Americe i v Evropě a vydělali mu spoustu peněz. A když měl všeho dost, odcházel domů za svojí maminkou a asi 20 perskými kočkami, které chovali. A pak do jeho života z ničeho nic vpadla Valérie Solanasová s revolverem v ruce. Zážitek bezprostředního ohrožení života Andyho poznamenal. Smrt ho vždycky fascinovala a děsila zároveň a teď jí byl hodně blízko. Velice mu pomohl v té době 19-letý kamarád Jed Johnson. Jel s Andym v sanitce do nemocnice, po propuštění se k němu přestěhoval a pomáhal mu v rekonvalescenci. Tím začal jejich téměř 10-letý milostný poměr, první neutajovaný a vážný vztah ve Warholově životě. Pod jeho vlivem udělal i velkou změnu v životě pracovním. Zavřel Factory a založil časopis Interview, ve kterém zpovídal celebrity. Jestli do atentátu maloval, co se mu chtělo, teď se vrhnul jen na zakázky. Každému, kdo měl 50 tisíc dolarů, namaloval portrét. Technika byla stejná jako dřív. Nejdřív zájemce nafotil polaroidem, potom fotku nazvětšoval na sítotisk, vybral barvy a vytiskl. To už se ale blíží špatný rok 1972, kdy Andy mu zemře maminka.
Pět let na to se navíc rozejde se svým partnerem Jedem, který nerozdýchá jeho návštěvy gay klubu, kde Andy natáčí scény skupinového sexu. Warhol pak chodil s viceprezidentem společnosti Paramount Pictures Johnem Goldem. Tentokrát opět tajně, protože Gold se navenek prezentoval jako heterosexuální playboy. Když pak Gold onemocněl nemocí AIDS, chodil za ním Warhol denně do nemocnice. Sám měl z této choroby hrůzu, říkal jí gay rakovina, a když Gold v roce 82 zemřel, měl Andy pocit, že je obklopen smrtí. Vrátil se ke svým křesťanským kořenům a vytvořil sérii obrazů inspirovanou Da Vinciho Poslední večeři. Krátce po jejím dokončení, začátkem roku 87, se rozhodne, že si nechá vyoperovat chronicky zlobící žlučník. Několikrát tuhle operaci ze strachu odložil, teď ale podlehl naléhání svých blízkých. Má přeci jít o banální zákrok. Ten také proběhne úspěšně. Bezprostředně po něm ale Andy Warholovi selže srdce a 22. února 1987 umírá. V 58 letech tak končí život jednoho z nejpopulárnějších a také nejkontroverznějších umělců moderní doby.